Čauko mňouky na Serenity, zdraví vás i na Deb a vítám vás u další části ze hry Everlight Mosakou Zavíl. No minule se toho zase opět událo hodně. Už jsme konečně získali nějakou tu část, aby jsme mohli získat jantar někde v rybníku. Získali jsme už dva recepty, brokolice, lejnáky, papečený kuře. A už to vypadalo, že zase dojde na nějakou chybu. Jo, myšli jsme taky nějak tak skoro dosli do sklepáty. Mám momentálně Melvin v kapse, což je taky pěkná kuriozita. A jak nám prostě papi nedal na začátku tu bombu, tak jsem myslela, že prostě je to válí všechno. Že to nepůjde, ale naštěstí to pak šlo. Ich weiß, es ist ziemlich kindisch, Stinkbomben zu... No tak házej, ono se to nějak vrátilo, když jsem to uvazil. Hey, aber es macht... Junge, dass du so ein alberner Kids... No ty jsi takové velké děcko. Co to meleš? A ty navel svíčky. No, my potřebujeme na to rande s tou Laurou totiž svíčky a bába by je nám jinak nedala. Takže jsme si tam hodili tu bombu, protože si pak budeme myslet, že zápach je pravděpodobně ze svíče. Ježišimaria. A než musíme kacat zase, jinak to jen tak si je vzít nemůžeme. Já bych na to zase málem zapomněla. Já takový tady sedím a pak ty vlogo si říkám, nezapomněla jsem na něco a pak počkat, teď já chtěla natočit ještě ten Everlight, no jo. Aha, pak si mám vzít loveckou trubku. No to zatím nebudu řešit. Masáž. Jo, to je ale strašlivý zápach. Hier stinkt es ja fürchterlich. Co? Zápach máš pravdu? Je možné, že to jsou ty tvoje úžasné plné svíčky. Meinst du? Božínku, ale jsem si chtěla lákat muže, pokud páchnu, no nezaberou. No to nebude svíčkama, myslím. Ježišmarja, bábo, nešim, jak jsi furt na ty pozik, co se mi z toho blejt. No, takový to nic, bože. Und wenn du sie ganz, ganz... A ty celé kouzelný mladí. Ježi, pořádná zbába svání, vy tady sadomaso, chudák ten medvídek. No nějak se tu setmělo. Aha, takže máme svíčky, den mi opět bliká. Říkám, fakt jsem ráda, že se žádná botinstalace nekoná takový, no bez vád, to zase nejde. Zase je to nějaký úplně jinak, takže jako jak se mám vycucat postup z prstu, já to budu muset botinstalovat. Jo, když jsem se koukal zpětně, teda když jsem ještě jednou dohrávala Shadow of the Tomb Raider už jen tak, tak jsem si všimla, že jsem tam řekla chybu. Já jsem myslela, že Ashley říkal, že Lara řekla, že ona má přítelkyni. A ona přitom řekla, že Jonah má přítelkyni. Takže se to trošku pomotala. Takový, no, když my víme moc dobře ze všetoho Locker v Tomb Raideru 2013, že ano, nebudeme kecat. Ich nehme das Jagdhorn mal mit. No ten si vezmeš, a Metz si nechtěl, co? K čemu ti bude sakra roh? Už troubějí na horách jelení. Já vím, že je to krátce, ať se někdo z opačného Česka nediví, že to dělám jelení, protože jsem z Plzně, bože, plzeňáci, dlouhý zobáky, ne, tak co chcete. Aha, já jsem ještě neměl vylezet ven. Nalevo nad postelí ještě najdeš trofej, ze které si vezmi beraň rohy. Dneska brána, bla bla bla. Aha, takže pečená ryba od Simona, jasně. Rohy, beraň. Kozí lepka. Teď já vím, že jsou to beraně, ale ne, že by to zrovna chtělo sebrat. No, chtěl teda. No tak tady, dobře. Ein Widderschädel mit riesigen Hörnern. No, my fakt ty rohy budeme na mou duši potřebovat. Ale k čemu? To zatím vůbec netuším. A je tam Melka, já takový sakra fix. Tak nic, jak neumím věštit. Nevím, co jsem jako čekal za nějakou scénku, říkám to, ty malůvky mě úplně zblbly, říkám, když si něčeho ujmou lidi. Tak si pak zase někdo jiný taky začne něco přestěhovat. No jo, a pak takový moje přestěhovost nezná hranic. Jako, co tam dělají? A pak to vypadá jako když.
Na Junge, was willst du vom redlichen Sinn? Dával jsem rybu, ty poctivko. Neznáš náhodou nějaký dobrý recept? Du weißt nicht zufällig ein tolles Kochrezept. Jo, Bratfisch. Was willst du denn damit? No to je jedno. Ich, ist doch egal, ich kann dir sowieso nur ein einziges Rezept geben, nämlich das Rezept... Vlastně, cokoliv. Ich krieg es raus. Na. No. Ale potřebuji tady vyzvídat dál. Ich muss dann weiter. Mach's gut. Po skončení rozhovoru zajdi do magického obchodu a požádej o recept ještě Faridu na tortilu, tak se zdá, že Farida se právě stala mojí favoritkou. Tortilu to si nechám líbit zcela. Sice to byla různá mrcha, než jsme ji přesvědčili, ale pak už říkám všechno, kapne, všechno se vsáhne. A pak pokud nic nechceš, prostě se mnou nemluv. Womit kann ich dir helfen? No to by se zadivila. Neznáš náhodou nějaký dobrý recept na půlnoční piknik a pak půlnoční a pak se jde nějaké romantické dostaveníčko. Tyjo, jestli si dopamatuju, tak předtím, jak jsem to zkoušel hrát, já jsem říkal, že to nejde uložit. A teď, zpravdu ven, mě to nějak tenkrát moc netálo, proto jsem říkal, že to nejde uložit, no to uložit šlo kurně. Kennst du vielleicht ein gutes Rezept für ein Mitternachtspicknick? Jestli to pak řekne. Wozu brauchst du denn a na co to potřebuješ? Für, no, na půlnoční piknik. Neptej se tak houku. Schau, das hört sich verdächtig nach... A jo, mladá láska, tak jsem se tak krapet trefila. Ich hätte angenommen, du holst dir lieber... Herváč. Könntest du einfach mal meine Frage beantworten? Prostě na vol recept a neptej se tady tak blbě. Ich möchte mich nur umsehen. No jasně. Wenn du in Ruhe gelassen werden willst, dann sprich mich doch einfach nicht an. No tak víš co, my už sem nepolezeme, pokud jde a nebudeme kvůli hře muset. Nyní má Melvin u sebe slušnou sbírku receptů. Ještě je potřeba zjistit, jaké jídlo má Laura nejraději, jasně. Já už vím, že je to kuře, takže se můžu zeptat na kuře. A nemusím to teda to... Tento dělat zbytečně všechny, když už to přece moc dobře vím, ne? Pokud teda to není tak blbě vymyšlený, že tam to kuře bude až jako poslední volba. To už si zase tak nepamatuju. Ne, ty vemeno, kam lejnu nechoď. Copa, máme pět kromů ještě chleba, že bysme měli potřebovat mouku. A pak, že by se měli za Olafem, druhá volba, aby jen to uvařil. Bože, pečení kuře, slepici najdeš a víš co, ne? What? Oh, und dann? Oh, und wie? Eigentlich... Eine Wolke? Ja. Sakra. Bis später. To je to zase nějak jinak, já se z toho zvencnu. On to tam není. Počkej. Aha, počkej, tak to jsem udělal něco blbě. Tady je sice, ještě je potřeba zjistit, prostě jaký si prostě jídlo vybere. A tady, přesun se na radnici a zeptej se na to Valeriuse, aha. Aha, tak já se mám zeptat Valeriuse. Já myslím, že se mám zeptat ty, aha, no tak to máte potom říznet, nebo já mám říznet. To je přesně to. Lidi si nepřečtou článek a už hubujou, hromujou a přitom se ani nepřečtou článek. Prej, upadlo dítě. A pak ona je tak blbá, ta Bakárová, že ani ne, že upadne dítě na zem, ty vogo. Ne, když se učilo chodit. A pak, bože, lidi, čtěte dřív, než začnete tam házet ty blbý komentáře. No tak dělej, nemůžeš se načítat rychleji. Dneska to nějak váze. Drž do bájka, ať už se cokoliv. Dědek blbej. Jaký furt. Hallo, Melvin. Smažená ryba, ne? Kuře, a je to. To se skvěle, myslím, že kuře chudnat bude, to je... Právě, že se vám zeptat na všechny recepty, kdo je tak blbě, že bude zkoušet všechno, když už to ví dopředu. Když to nevíte, jasně, v pohodě. A když to víte, tak proč se tím takhle zdržovat, ne?
zrovna tu kuře, kterou jsem už přejedla za celý druhý stupeň, od Česky do Revíky. Takže já už kuře nemůžu pomalu ani vidět. A není se vyprňat za olofem, to uvařím. A pak tak jo, ale bude to chtít asi proti službičku, mě to úplně jasný, že to nebude zase jen tak. To je nic nejinte. Jo, aha, zajdi do hostince a přemni se na nos, aha. Ten má menší problém s podnapilým Simonem, jako Olaf, no. Slimu, že se o Simona postaráš za menší protislužbu. Jdi tedy za Simonem a zjel mu, jestli už náhodou nemá pití dost. Dále se ho zeptej, co by ho přiměl opustit hostinec. Jo, myši, co tancují polku, no tak to si taky pamatuju. No vlastně, tady nic není prostě jen tak, aby jsme jen tak domluvili a byl by. Tady vždycky je protislužba, to je klasika. Co to? No nic. Na hoku se vyprneme, to hrašně nepotřebujeme. Einer geht noch rein. Einer. Oh, bylo víc, strach není. Dein Erscheinen agiert einige Perspektive. Auf keine. No, ani nápad. Všechno by tu rozbil na Simpr Campr. Jo, tady. Mohl bych přinutit Simona jít domů, ale něco za to budu chtít. Ich könnte sie mal dazu bringen, dass er heimgeht. Aber ich möchte dafür eine Gegenleistung. Panečku, něco naopak. A co máš na mysli? No. Potřebuji, aby si pro mě někdo uvařil. Recept ti donesu. No, kuře, to není složitý. Aha, tak už nevím, proč to muselo být kuře. Protože nevím, jak by se ten Němčou chtěl tady dělat s nějakou mexickou tortilou. Má se řekla tortilou. Jo. A proto máme ty myši. Takže vtip je v tom, že ty myši musí být bílý a ne jenom jen tak. Takže na to se teď vyprneme. Jo, myší rodinku Melvin u sebe má, stačí je něčím obarvit na bílo, takže tu mouku přece nebudeme potřebovat. Než opustíš hostinec, promusí ještě s hokusem o zvláštním hudebním nástroji, jeho vysoké tóny, ale přiladí Fanny dostal šverzí. Hokus však Melvinovi na požádání hokofonu nepůjčí. Přesun se na luzi kamínu a dojdeš. Blablabla, jas. Jo. On si teda budu kecát, co je jako to. Co to máš za zvláštní roh? Ten můj nejnovější vynález, nezal jsem ho v pofon, haha. Já, ne. Teda je, ne. Du musst taub sein. Tak to asi slyší jenom víry, ne? Jo, můžu si půjčit tvůj hokofon? To ani nápad. Ne, ne, ne. No dobře, tak budu muset jít. Tak jdeme objít myši. Ha, pomoc. Pomoc. Ha, dobrý, sjeli jsme to. Mě začal tam halekat. Aha, já na chvíli zapomněl, kam jdu. Já se na Mirror's Edge snad asi vyprnu úplně definitivně. No dobře, tak já mám teda myši. A to mi neříkej ty Mojze. Das passt nicht zusammen. Taky, že to k sobě nepasuje, to bych k sobě pasoval, kdyby si věděl, jak ty blbe. Das lass ich besser. No, tady je pytel mouky. Von dem Mehl lasse ich besser die Finger, sonst habe ich das weiße Zeug. Hey, was hast du vor? Willst du uns ins Mehl stecken? Lass hey. Das! Das war nicht abgesprochen! Nebojte se, nebudu vás smažit. Že to nebyla součást dohody a co jako? Es war nicht... Was soll denn das jetzt? Sorry, so was...
Wie, du willst Aha, takže by to musíme udělat v noci. Dobře, tak nám to asi neprojde. Já si myslím, že se budu smažit, jako že se z nich chci udělat řízky. A kde je vejce a strouhanka potom? No. Von dem Mehler. Das ist eine Sprech... Sakra, kde je ten pytel mouky do pytle? Když je držím, tak to nenajdu, a když je nedržím, tak to najdu. Welchen Sinn soll... No je tohle možný. Když je pustím, pytel mouky jakoby zmizel. Teda když je vezmu. Sakra, už to tam bylo. Ty, co je to za debilitu? No. Já se potřebuji obalit v mouce, to se tak blbí. Proč jim to nemůžu prostě říct, jestli to tam mluví cít myši? Normálně přesun se na ulici Kemlínu. A do hrdinačkou Břumpulu vystrčili do rodníku do pytle s moukou, opřeného o mlín, po chvíli protestu mají šéfy myši byli kožiček přes... No, žeby. Tak jsem to asi možná už udělal. Ne. Do pytle taky. Ten auto je úplně dementní. Sorry, ale já se moc nehnu, dokud prostě nebudete bílí a já potřebuji, abyste byli bílí. Hey, was hast du? Jo, teď už to udělal. No tak bezva taky už. Fakt, tady se žádná část neobejde bez nějaký chyby prostě. Schon noch sehen, was wirklich im Kleinen. Ah, ich bin auch schon drasch. Tak, a je to. Setz dich, Karl. Kujka, to má být volba. Jo, druhá, první, třetí. Zkusím. Prostě tam zkusím něco namačkat. Jo, co by se musel stát, aby jsi přestal pít? Damit du endlich mit dem Saufen aufhörst. Oh, Dame. Weiße Mäuse? Ich geh da mal no, wieder. No, tylko wytachnu myszy. Das passt nicht zusammen. Jakie rzeczy sobie nie pasuje? Trink, trink. Das lass ich besser bleiben. A, taki furt. Das ist eine... Wenn man den anschaut, wird man ganz schnell zum Anti... Du bitte, Oh, the fuck did you ask me? Einer geht noch rein. Einer geht noch rein. No. Oh,
Ach, das ist es, Peter. Hast du uns ja auch gleich blämisches sein, oder wenn du so aussieht, ja, dann trink, trink, Grünlein, trink, lass du die Sorgen zu Hause. Was? Ja, geht's ja doch was denn hier lang? Das ist deine Sprechen. Wenn man den anschaut, wird... nö. Das führt zu nichts. Ja, ich hätte nie kommen, nicht mehr. To by vedlo kurňa někam. Ježišmarja, toto ne, ty bogo. Jakýže na to nemáš čas, ty to máš právě udělat. Jo, on mě už normálně fakt vytáčí dost. To je nejmožný, ty bogo. Setz dich knapp. Bin ich da? Ich geh da mal wieder. No tak já to snad pořím se dneska. Halo. Nevím, jak se to řekne německy, ale buďte od té boží lásky, protože já nechci Birors Edge, prostě nechci. Vůbec se mi nezdá, že by byly bílí, prostě nějak mi to nefachá. Já tu hru vyhodím z okna. Jinak asi. No to nevyhodíš, protože to by letěl potom celý počítač tím pádem, když to nemáš už na disku. A když jsme viděli, jak to dělá, ne, tak... Hey, was hast... Ale no tak, je to pro dobrou věc. A? Komm schon, es ist für eine gute Sache. Gute Sache, hin oder her. Findest du es lustig, wenn man dich in Mehl panieren würde? Nee, aber so komm schon, es muss sein. Was hast du gegen braune Mäuse? Nee. Das sind die schönsten. Aber wenn's denn sein... No. No, hurra. Weil to funguje úplně složitějc. A v návrhu to máte napsané úplně jednodušejc. Prostě jako... No tak nic, už jsme toho zase venku. Zase z takového zádrhelu. Ich hasse euch alle! Ich weiß ganz genau! Jo, i recenze na Blesku říkají, ozvučen naprosto příšerně. Takhle Němci nemluví, pak jako normálně můžu říct. Z vlastní zkušenosti. No a ještě zpívej, ty vole. Na. Was ist das? No co to je? Wo? Ich sehe nichts. Ich sehe weiße Mäuse. Da vidím bílé myšky, poskakuje jako šílené. Auf und ab. Komisch, ich sehe nichts. Siehst du dir das vielleicht ein? Nee, Junge, ich sehe es direkt vor mir. Weiße Mäuse. Ich glaube, sie tanzen. Na. Sie tanzen? Was tanzen sie denn? Vielleicht Volker? Nee, bestimmt nicht. Zappeln einfach nur hin und her. Hey Opa, das ist eine Polka. Wenn du es besser kannst, dann schwing deine Stelzen hier selbst auf den Tisch. Ah, das ist Stimmung wieder. Ich werde verrückt. Ah, jetzt doch. Hup. Ist wahrscheinlich der Alkohol. In der Dachkammer scheinen langsam die Lichter auszugehen. Na, war ja abzusehen. Und das sagst du einfach. Da kann aber Kuschalku ademe. Das macht mir. Wirklich Angst? Hier, nimm du die Schnapsflasche, bevor ich auch nur noch einen Schluck nehme. Versprich mir, dass du nichts davon trinkst. Das ist Teufelszeug. Ich notiere. Teufelszeug. Ich muss mal raus an die frische Luft. Ich glaube nicht, dass ich nochmal wiederkomme. No, Eto. A teď was? Šaruj. Ještě teď zase něco chtěla říct. Protože... Ale zase by to dopadlo tak jako včera s tím, jako posledně s tím klíčem. Das darfst du auch sein. Und ich stehe zu meinem Teil des Handels. Melde dich. Ich habe... Sicher, aber nicht... Ale teď ne, mám moc práce. Bis später. Und tak...
Welchen Sinn soll das haben? Jesus und Maria. Schnell, ja. Olaf, der Schande. Tak mám ženou na den, nebo co zase jako? Man nehme... Olaf, der Schank... Bože, proč? Was gibt's? Ich... Warum sollte ich? Moment mal, das erinnert mich doch an was. Ich habe hier eine Notiz von mir auf diesem... Hier ist es, ideal verpackt in meinem magischen Warmhalter. Darin bleibt... Hurra! A jo, to už to mám, aha! Já jsem čekal, že tam bude kuda, ne nějaký červený broš, nebo co to je? To je červená broš. Nyní už máte jméno, potřebné na piknik. Vyjdi ven z hostince a prům si Slaudu o pikniku. Ta Melvinovo pozvání s radostí přijme. Je půlnoc a piknik je v plném proudu. Během posledních probíhá romantická konverzace mezi Melvinem a Laurou. Správné odpověď pro nejkratší rozhovor jsou následující. A zaplať pán, ještě to tam je. Takový to. Prosím vás, to vám za první vám to nehraje kluka, za druhý vám to nehraje a za druhý vám to hraje heteroholka, tak nevím, jak bych to asi měl jinak udělat pro Krista pána, tohle to fakt jako... Je, já teď kolka mám jít. No normálně bylez ven. Takový, když to po vás ta hra něco chce, abyste naprogramovan úplně opačně. Já vím, nejsme androidi, ale chápete, jak to myslím. Na wie geht's? Ono to tam zase není. Dann. Oh, und wie? No, dit. Eine Wolke. Ja. A bis spät. Já si dám nějakou brzo do zubu dneska. Co to je za krplovský námoc? To už je moc, to už je moc. Ne. Já bych si jako ráda promluvila o piknitku. Ono to tam zase není. Ježmarja. Já tady normálně zarvu. Já tady normálně. Ale ta hra je jako jinak v psajku, to je jako to, ale... Když je ten návod tak demení a samo mi to asi nedojde. Bis später. Kucho, můžete mi říct jak? Co? Tyjo, nemám si zase promluvit s Valeriusem? Já už teďko nevím, já normálně zkouším tak pro nějakou pravděpodobnou možnost, už ze stébla chytám. To normálně jako blbej. Nejdřív jedno, pak zas tohle. Tyjo, já bych fakt ráda chtěl zažít jednu část Everlightu. Aby jsme prostě to mohli v pohodě udělat po letu na vlu a nebyli s tím žádný chyby nebo něco. Hallo. Kalasův soud, to je milé u zadku. Já jsem teď úplně bezrana. A vtip je v tom, že tuto hru fakt natáčím málo lidí. To není jako Tomb Raider, kde je prostě... Když to přeženou milionkrát na YouTube, každým možným blbem i mnou natáčený. A jej! Vypadá to, že teďko není cesty ven. Ne. To je mi na houby celý všechno. No jediné, co mě napadá, je přednou nás a přesunout se na ten piknik, jinak jako nevím prostě. To jestli to tak bude. A i kdyby ne, tak jim namlátím normálně a začnu si tam stěžovat. No, leda na hlavním nádraží. No, takže zítra jdu na ten bojovák do té Plzny, tak si tam, tak to si můžu klidně to tam stěžovat na hlavním nádraží, ne, když to budu mít tu nosu. Das passt nicht zusammen. No, tak tam dej ten ubrus, ty jmeno. Was bringt das? Jaký to má smysl? No, to já vím, že se ti povedlo vyčistit ubrus.
A já už je od času. Takže nás zarudňuje zase příště a snad to pojavím, snad něco vymyslím. A tady tu tam bude zase milé. Takže nazdar.